Vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to zase z Prison Architektu. Takže se můžeme do toho rovnou pustit, jenomže tentokrát nehrajeme za stavitele, ale za vězně. Takže se budeme s nejí zdrhnout z našeho vězení, bohužel to je strašně pomalu, takže to možná střihnu. Takže myslím, že cíl tady není postavit vězení, ze kterého nejde uprchnout, ale cíl je tady ovšem, že to zní zdrhnou, prostě. Jako, co bych tomu dál říkal. Já nevím, jestli ten díl náhodou nevyjde ještě dřív, než vyjde náhodou nevím, poslední díl, protože v tom posledním díle jsem skoro nic neudělal, protože ty dva díly předtím jsem dělal popravu, jenomže se nepovedly, takže těžko říct, jestli ho vůbec vydám, se editu. No. Takže že budu muset zrendovat farmy valy, aby to ve čtvrtek vyšlo. Tak. 41 bodů. Wow. No. Tak se mi to všimnout, že já jsem Leon Kiev. Možná se mě teda vezmou už jako. Tak by to nebylo špatný. Mohli by přidat. Tady talenta hra je asi nejhorší na čas. Protože jako bohužel jako s tím nemůžu nic udělat, protože víc to zrychlit nejde, nevím proč. To jsem mi viděl videa, jak to tam je zrychlený mnohem víc. Tak proč to po mě chci tolik bodů? Jeden. No to asi tady dlouho, jak máš zkušenosti. Nevím. No nic, můžeme tady dělat fůru věcí, jako je třeba najmout si vězně, udělat gang. Což by bylo docela zajímavý. Můžeme tady dokonce i kopat. Krát předměty. A všim, že nás s ním nesmí nikdo vidět a hlavně nesmí nás zaznamenat pes. A detektorkou ovšem, že. Takže nebylo by jako špatný, kdybyste už jen sakra. Tak už dovedete do mý cely. No. Vypadá to, že už jsem další jdou. Tadle. Kdyby? Ne. To proč nemůžu běhat? To proč policajti jsou tak pomalí. Dokonce tady můžete být i za vězně v celé smrti. Je jako docela zajímavý. Teda jako asi vás nikdy nepopraví, no ale budete muset, no konečně. Budete muset jít na ty řízení a tak. Jelikož toto vězení je tak dobře postavený, že prakticky se z něj nejde uniknout, tak chci vědět, jak dlouho mi to dá. Jako už jenom asi těch 10 minut. To bude jako o ničem, takže to nejspíš střihnu. Je to bez stříhaný, co nejvíc to půjde. Takže nejvíc bodů, to se mi točilo, že tady jsou body reputace. A těch bodů můžu mít celkem, no, asi do 1000 to je, nevím. Je to nějak omezený, možná to ani omezený není. Ale jako... Takže jsem docela daleko. No... Prostě ale získali se za to, že uděláte nějaký čurbec, třeba někoho zabijete a tak. Nebo něco zničíte převážně, to tady očekává. Takže mým úkolem je nejspíš jakože... Buď to zdrhnout nějakou mírovou cestou. Což jako nevím. To já jsem docela daleko od toho kraju, takže... Bohužel nemůžu zdrhnout tak, jak jsem to chtěl původně. Pojď ještě níž trošku, když tam to si už bude moje. Tohle dole. Tohle, jo. Tak to už mi sundej ty přetísky. Jako, proč mě odvedl až na sem, jako na hajzlu. Tak jo, jsem daleko.
Tak to bude. No, to se kráva stává velký. Nás, dva, tři, čtyři, pět. Já to vlastně můžu udělat u kraje hnedka. To je dobrý. Já musím něco ukrást. Sakra, oni už přidali, nebo spíš odebrali to, jak můžu, že tady můžu sprintovat. Tady jsem držel shift, tak jsem sprintoval, ale teďka to nedělám, bohužel. Takhle mám víc možností, co můžu dělat. Buď to se můžu otrávit, což bych neměl z vysoký skóre. Tak jako dá se moc ne. Já můžu tady všichni zabít, což budu mít hodně vysoký skóre. Tam se najmu tohle týpka, který bude stát 140 bodů, což asi jako ne. Takže mě asi nic není, co bych mohl skillnout. To nevím, proč jsem dal ty dveře. Víte, to je 125 bodů za týpka, který nemá žádnou specializaci. Vůbec nic. Za prakticky říct, že já mu to dám jako prakticky za nic, ale zase je to ten gang, takže když zabijou jeho, tak budu mít problém s tím gangem. Což tady nejspíš nestane. Jo, tady máme tohle, ale to asi nevezmu, protože to mě k ničemu. To je poprvé, co tady vidím, že tady někdo je teda. Nejlíbí. Tady byla jako vrtačka. Což? Víte vrtačka? Tak jo, pokud si nikdo nevšimnul, tak jsem v klidu. Tak tady jsem dal takže ty lidi, tak to bude možná trošku problém. Nemůžu se asi dostat nějak. Já tak tady jsem tak trošku asi zapomněl dát nějaké to zabezpečení. Jsem se taky pozor na psy, protože pes je to nejhorší, co tady můžu potkat. Super, gripl se mi to. Doufám, že se mi neposral záznam. No, dobrý. Jída. Neposral jsem si to, že ne. No, to nikdo neviděl. No nic. A doufám, že to jako nedali pryč. To pilou můžu taky kopat, očividně. Okej. Okay. To mě k něčemu. To tady budu klikat tak dlouho, dokud něco nerozbiju. A to se docela hodí, protože tohle to celé je úplně někde v prděli, takže ničím nějakýmu boháčej. Au. Jako hej, já bych chtěl docela jako dost bodů, je to možný? Jo, já ji můžu vlastně... Jí trošku zraníme, ať si to někdo začne taky trošku všímat. Zase rozbít nemůžu, přepukám a... Tak já nemůžu mi napařit žádný dlouhý trest, protože jsem tady jenom ničil předměty a nic jsem u sebe neuchovával. Teď to přeskočím, to mi bude stát vždycky jenom jeden bod, naštěstí. No doufám teda, jo. Tak. Prakticky se neposunu v čase, takže to je taky dobrý. Tak a teď by to chtěl si najmout nějakýho týpka, že když by se mi s tím něco stalo, tak abych to už nedohrál. Tak já mám jídlo teďka. Jídlo nemá dvůr, no má jenom minimální ostraha. Tak kolik pojím bež státy Kingu? Jo počkat, já vlastně si můžu dát nějaké body reputace, takže si dám silný.
Tak a potom to bude stát 5, myslím jo. Tak rychlý, mám si dát rychlýho. Chci náhodou kamaráda nějakého. 4. Tak to budeme na trošku problém najít někoho, kdo má jenom jeden bod. 125, takže gink nejspíš ne. 4. Ty máš jeden? Kámo, hej. Dobrý, tak jo, dám si ještě rychlýho, ať mám... Jo, tak to neodebrali. Víte, tak už jsem trošku naspeedovaný. Já myslím, že stop. Tak jo. Já bych měl mít jídlo, jenže... A můžu jít i na dvůr. Otevřeš mi? Šikovnej. Já to tady mám na automa. Tak jo, jdem si oba dva něco vypůjčit. Tak teď to možná už katnu, protože... Bohužel já tady nemám, kam bych se dostal tak dobře, abych prostě... Já si jdu sbírat reputační body, ať můžu potom někoho... Třeba strážníka, umřet po hubě. Když mě dali jinou celu. No, až za chvíli udělám nějaký průser, tak to se bude. Jo, je to tady pořád. Wow, dobrý. Tak jo, zníš to tady. Sakra, já myslím, že ho uvidím. Jo, Ergem se přivolává, OK. Před, ale já si nechci zničit postel, takže... Toto, takže už tady máme něco. Já by to všem, že zautočí na nějakýho vězně nebo zaměstnance, aby dostal vody ještě navíc. Sakra, tady mi teďka napařej, takže... Kolik pak dají mě? Tak jen si to asi už odpíkává. Tak a teďka ještě kolídají mě, protože já to chci přeskočit na nás. OK. Tak přeskočíme oba dva tresty. Doufám, že to tak pořád funguje, protože... Jo. No tak to je super. Takže mám nejlepší celu, co můžu mít. A ten je pode mnou, ne? Co? Leontis? Ne, není? Tak jo. Kdybych si dal ultra rychlý. Ale jo, dáme. Tak jo, na max. Tak já teď budu sakra rychlej. Tak jo. A zjistím, že ten pomalejší, bohužel. Již neukazuj to tupče, tyjo. A my jsem se dal pozor na psy. Tak já předpokládám, že tady bude taky nějaká zbraň. No, já mám strašně rád to automatické ukládání, nejradši bych ale zrušil. To tady by nebyl tady špatný najít krumpáč. Tak tady nikdo není, to je taky dobrý. Že se to měl ukládat každých 10 minut, předpokládám. Já jdem do míst, ale já jdem kopat. My to musíme vzít oklikou. Protože tady by mě za to zabásli. Ale mohl jsem se najmout ještě někoho. Já spoura, no super. Tak jo, jdem si vydělat body, protože spoura je vždycky bonusová.
Jo, a to bude v kuchyni, co? No to je v kuchyni, to je v kuchyni. Není? Sakra. Tak jas. Možná to není tam, kde jsem chtěl. Tak já doufám, že to je tady. Samozřejmě asi, jo. Nějak nebezpečně to směřuje, sakra. Tak já zase už přepnu toho rychlejšího, protože už vím, kde je. Tak tady je najednou vězňu. Dobrý, nestihl mě očichat snad. Tak já předpokládám, že ty jsi teda tady. Pravé kvinky. Chat. Kopat. Hezký. Takhle tak to by nemuselo být špatný, zrhnem. Já už můžu kopat teď nahoru, tak to je dobrý. Ani nevím, že v té verzi bylo vůbec nikdy. Já a tady. Dobrý. Obětí 34. 10 hodin ve vězení, já už jsem chtěl zdrhnout. Já si myslím, že to je dobrý pohled na tohle ten konec hry. Pokud byste chtěli další díl z tohohle útěku, ovšem že už jináčí než že se prokopem, tak stačí napsat do komentářů, nebo no vlastně nějak, já tady žádnou agentu dávat nebudu, takže jo, pokud byste chtěli jináčí konec, tak určitě můžete napsat do komentářů. Tohle to budu dělat jako bonus, teda pokud to odhlasujete, tak to žádný bonus nebude. No nic, jsem to dál nevokycával, takže můžete zanechat lajčík, odběr a to je tak všechno. No. Takže jako mohli byste tam dát i ten komentář. Ne? Ne? Tak čus.